Jasně. Jist, dobrý. 5. prosince K-Pax a už se netlem. Znáte to. 5. prosince. Mikuláš. Počkej, jaký je Mikuláš? No Mikuláš, ne, Mikuláš. 5.12. je Mikuláš. Ne, 5.12. je K-Pax v divadle Volka Polívky. Jo, to je fakt. Teď Mikuláš byl loni. No i předloni. I předloni. 7 hodin. Divadlo Volka Polívky. Váš. Stage Art. CZ. Jo.